Dámy a pánové, já požádám i verbíře, kteří jsou tam trochu zaražení. Pojďte si to, chlapi, ještě užít, pojďte sem za námi na pódium, protože u vás jde. Je o to, kdo z vás je tím nejlepším tanečníkem slováckého verbunku za ten rok 2016. Postupně budeme vyhlašovat několik cen, několik kategorií, několik anket. Dámy a pánové, já teď zvu sem na pódium ředitele soutěže, pana magistra Davida Pavlíčka, aby vyhlásil anketu diváka. Dámy a pánové, v dopoledním kole bývá vždycky zvykem, že diváci si zvolí svého verbíře, který má dvě šance. Za prvé se dostane přímo do finále, za druhé dostane tento nádherný diplom. S počtem 89 hlasů jste v dopoledním předkole zvolili jako nejlepšího verbíře Antonína Žmolu. Tonda Žmola už po několikáté vyhrál tuto kategorii jako verbíř publika, jako ten nejoblíbenější verbíř všech, kteří hlasovali v rámci dopoledního kola. A když jsme na začátku představovali dvě poroty, tak ta první byla porota seniorů. Ta vždycky uděluje nějaké zvláštní ocenění. A letos bude za porotu seniorů vyhlašovat pan Jan Gajda ze Strážnice. Národní ústav lidové kultury. 71. ročník Mezinárodního folklorního festivalu Strážnice 2016. 34. ročník festivalu Dětská Strážnice 2016. Soutěž o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. Cena poroty seniorů. Porota seniorů uděluje cenu Ladislavu Šimečkovi. Za dlouholetou, zasvěcenou a vtipnou moderátorskou službu v soutěži o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku ve Strážnici. Já vám děkuju moc a musím říct, že bez vás, kteří si vlastně sami určujete to tempo a to, jestli ten fór necháte ležet nebo zvednout, by jsem tady už dávno nebyl a ten diplom, který mě překvapil, bych asi nedostal. Tak já děkuju vám. Pojďme prosím, Rudy, tady kdyby si vzal tento mikrofon, tak aby jsme mohli vidět celou tu plejádu velkou, širokou těch verbířů, ale jak chceš, klidně i tam. Prosím, technická informace, pokud budete chtít vidět verbíře, které teď budeme vyhlašovat postupně od 5. místa, ještě jednou, tak jak úžasně tančí v rámci tohoto ročníku, tak zítra od 15.30 v rámci gala programu vystoupí všech těchto pět verbířů. A teď už prosím, předseda poroty Rudolf Tuček bude vyhlašovat právě tato zmiňovaná jména. Musím poděkovat verbířům, připravili nám opravdu krásné chvíle, vyplnili nádherný program a patří jim za to dík a potlesk. A porota jak jinak rozhodla o vítězích. Na 5. místě se letos umístil Pavel Vařecha. Pavel Vařecha, 180 cm vysoký, štíhlý to, rychlý tanečník, 5. místo na Horňácko. 4. místo
uděluje porota Martinu Kobzíkovi. Martin Kobzík na čtvrtém místě, vítěz ročníku 2012, tanečník národopisného souboru Břeclava. Břeclav. Třetí místo patří po dnešku Petru Kleinovi. Nezdolný Petr Klein, nejstarší tanečník dnešního dne. A to Neda Chlebic a na Uherskobrodsku letí velká radost z třetího místa. Druhé místo letos v soutěži získává Antonín Žmola. Antonín Žmola nejenom, že zaujal vás jako diváky svým dopoledním výkonem, ale také zaujal porotu natolik, že získal druhé místo této soutěži za ročník 2016. Byl tuš pro vítěze, kterým je Martin Vaculík z Donibojeva. Martin Vaculík, ideální to ženich, o to více atraktivní, protože se stává tím dalším spolužákem své dlouhé řady, který vystoupil na ten stupínek nejvyšší. Přebírá tak své žezlo od Stany Popely, který první ročník nesoutěžil. Dámy a pánové, tím králem toho slováckého vermuniku, kterému patří to hlavní místo ve slováckém nebi tohoto roku, je Martin Vaculík. A dříve než zazní ten finální vermun vítěze, se s vámi loučím já za všechny ostatní moderátory, za celý štáb a techniku a doufám, že nám zachováte věrnost i v příštích letech. Nashledanou, ahoj! Martin Vaculík! Jak ten ptáček pěkně zpívá.